Děkuji za úvod. Dobrý den. Dneska ta prezentace bude hodně o tom zážitku a o tom je i ta naše technologie. Pardon. Jo, mikrofon je v pořádku, to byla moje dispozice. My jsme tu technologii zhruba před 3,5 lety přivedli na trh právě s tou myšlenkou, kterou vidíte tady na tom úvodním slajdu, aby jste si pro své zákazníky mohli vytvářet personalizovanou videozkušenost, protože čím dál více v onlineu konzumujeme nějaký obsah a vyžadujeme i v tom onlineu už osobní péči, už to nemůže být generické. Stejně tak, a to ukázali i ty poslední 2 roky, že lidé a zákazníci očekávají v onlineu stejnou péči, stejnou úroveň péče jako na kamenné pobočce například. Samozřejmě, že chceme dostávat věci šité na míru. Kdo by chtěl dostávat něco, co se nás netýká, a když se podaří, a já věřím, že se nám to daří a ukazují to i čísla, že se ten divák cítí výjimečně, tak máme vyhráno. Tady poprosím pustit ten náš explainer, to vysvětlující video. Jste se trošku podívali hned na úvod, jak to může vypadat třeba v retailu pro e-shop. Hey, did you drop this? I think I saw you the other day. You bought some gear in our store. No surprise. Your hometown is surrounded by dangerous windy mountains and evil polar bears. So we wonder if you've got all the right things for such a sticky situation. Because this comes at a special price. Just for you, not for your silly neighbor. He gets the full price. Děkuju. Já než se vrátíme do prezentace, tak bych dodal jednu důležitou věc pro ty z vás, kteří se s Motion Labem potkávají poprvé, tak my nejsme producenti těch videí, my jsme technologická společnost, která udělala platformu samoobslužnou, kde se potkává video s personalizovanými daty o zákaznících. Jak jsme mohli vidět v té ukázce, dá se tam pracovat s jakýmikoli typy textů, fontů, na úrovni opravdu hluboké personalizace, to znamená, že, a to uvidíte i na těch dalších videích postupně, že to vypadá opravdu velmi realisticky, jako by to konkrétní jedno video bylo točeno pro toho jednoho konkrétního zákazníka, a to je možné v jakékoliv škále, to znamená, přijde třeba nějaká velká banka, řekne, chci 1 000 000 PF vytvořit v řádu hodin, vygenerovat a rozeslat na zákazníky, tak to je možné technicky. Takže dynamické texty, viděli jsme obrázky, mapy, loga, fotky produktů, to všechno je možné. Další ze silných stránek a spousta takových kampaní již byla odbavena, funguje i tak, že se vybírá scéna podle dat o tom klientovi, to znamená, natočí se scény pro ženy, pro muže rozdílné, nebo podle toho, do jaké kategorie spadá ten zákazník, a poskládají se do toho videa ty videoscény tak, aby zase celý ten příběh měl ještě silnější dopad na toho diváka. A na konci těch videí bývá, až na výjimky, pokud to je jenom nějaké brandové video, tak to být nemusí, ale
většina z nich jsou výkonnostní videa, personalizovaná videa, tak bývá call to action tlačítko k nějaké akci, aby ten zákazník se vrátil třeba k zapomenutému košíku, nebo vyplnil nějaký dotazník, nebo se zaregistroval, stáhnul si aplikaci. To všechno pro tu adopci nebo pro tu konkrétní konverzi je důležité. A samozřejmě mnohem víc, co v tom explaineru nebylo úplně vidět, je, ale v dalších videích uvidíme, je i voice-over, to znamená ta personalizace hlasem, že tam člověk slyší svoje křestní jméno. To všechno v podstatě se podílí na těch fantastických výsledcích, které tady byly na začátku zmíněny. Teď si pustíme další z kampaní, Notino, vlastně největší e-commerce hráč v oblasti beauty a parfému v Evropě, zažívá masivní růst i v těch kampaních, které dělal s náma, ukážeme si ty čísla, toho dokázal. A asi se není čemu divit, když se podíváme na tohle video, ještě moment. A to video je vlastně příběh, kdy, a je k tomu případová studie, proto jsou ty čísla k mání, a kdy se mířilo na klientky, které byly dříve takzvaný heavy shoppers, že nakupovali pravidelně spoustu různých produktů a pak třeba 5 měsíců, půl roku nic. To je to, co nechcete na e-shopu, aby se vám stalo, nebo ve firmě. Chcete, aby ten zákazník pořád byl věrný a nakupoval, tak se vytvořilo tohle video a jsou to samozřejmě herci, ale má to být marketingový tým Notina, který řeší pro jednu konkrétní zákaznici, jakým způsobem ji docenit a vlastně dostat zpátky do hry. Teď poprosím o to video, no mluví samo za sebe. Akorát na celou obrazovku, prosím. Můžeš toho nechat, prosím tě, já se tady snažím trošku soustředit. Jo, aha, promiň. Tak jí třeba pošleme tady... Já nevím. Nebo možná... Ano? Možná bychom se měli znovu vrátit k analýze dříve zakoupených produktů. Nebo prostě něco tady vyberem. Co to děláš? Nech toho. Nech toho, ty vůbec nevíš, co ona chce. Ty zpátky, nedělej tam nic, ty. Jen ty víš, co chceš. Dárkový poukaz můžete využít k nákupu parfému a kosmetiky na našem e-shopu a prodejnách Notino. Tak děkuju. No... Mohli jste vidět sami, tam vždycky na konci na našem webu je i breakdown, rozpad toho, kde jsou ty personalizace samozřejmě, i ty anglické titulky u toho videa ten český divák nevidí, ale krásně jsme mohli vidět tu hlubokou personalizaci uvnitř toho příběhu a má to takový dopad, že pak ty čísla vypadají takhle. Za prvé, při té distribuci mailem jde vždycky takzvaný personalizovaný thumbnail, takové to náhledové okno, jak známe třeba z YouTube nebo z Vimea s tlačítkem Play a je tam jméno a příjmení té zákaznice. 80% proklik z mailu na to video, protože každý se zajímá o sebe. Jestliže mi pošle, tak já nejsem dáma, ale když mi pošle nějaká značka video s mým jménem, tak já to video prostě chci vidět. To nemůžu ignorovat. Co jako zajímavé hodně, já to teď přeskočím a zmíním tu dodívanost toho videa, těch 90%, přes 90%, to je extrémní číslo. Nezávislé studie ukazují, že generické reklamní video má dokoukanost mezi 5 a 10%, a ne náhodou jsou ty formáty častokrát velmi krátké, 6, 15, 30 sekund. Prakticky generické reklamní video na jednu minutu, pokud se nejedná o nějaký brutální love brand, kdy se čeká na nějakou premiéru něčeho, tak nebude mít dokoukanost
u minutového videa větší než jednotky procent, 1-2%. Tady se bavíme o videu, které mělo délku minutu 23, přes 90% dodívání. A 30% zákazník šlo využít ten voucher. A vy dámy, které nakupujete parfémy, šminky, tak víte, že 10% v tom segmentu to není žádná pecka, ale vlastně ten emoční zážitek, ten dárek formou videa už zafungoval tak, že prostě zbudil znova ochotu u těch zákaznic se vrátit a nakupovat. A jako bonus k tomu můžou být ty desítky a desítky vlastně děkovných různých mailů nebo dopisů nebo na sociálních sítích komentářů. Hele, tohle je výborný, nebo sleva nic moc, ale stejně jsem šla nakoupit. Takže to je to, co dokáže personalizované video v retailu. A pojďme na nějakou další ukázku. A toto je elektronika a jedná se o mall. A celý ten příběh je o tom, že... Vteřinku, než to ještě pustíme. Mall TV měl seriál Život je hra, který je moderován jako hokejový zápas. Proto tady známí moderátoři s Martin Jirman a teď se nemůžu vzpomenout, Staněk z Mall TV, kteří v tom videu vystupují a jsou v obýváku toho člověka doma. A ukážeme si ten příběh. Jo? Je to v podstatě takový úvod do toho seriálu, ale zároveň je to, řekněme, upsell zákazníků na nové zařízení elektronické. Prosím o video. Děkuju. Vítejte, Karle. Nebojte se a pojďte dál. Připravili jsme si pro vás jako věrného zákazníka MOL.cz malé překvapení. Pohodlně se usaďte, dopřejte si náš VIP servis a užijte si promítání druhé sezóny seriálu Život je hra. A pozor, na konci na vás čeká dárek. Dobrý den. Dobrý den, moje jméno je Martin Jirman. Já jsem Luděk Staněk a společně vás budeme provázet dnešním večerem. U nás na MOL.cz a internetové televizi MOL TV je zvykem starat se o své věrné zákazníky. A proto jsme rádi, že máme tu čest zde dnes přivítat právě vás. Už brzy budete moci shlédnout druhou sezónu seriálu Život je hra v exkluzivním promítání a z prvotřídních míst. V naší detailní analýze vidíme, že nás právě sledujete na zařízení, které by následující promítání už nemuselo zvládnout. A my jsme si pro vás připravili speciální nabídku na nové zařízení, které přesně odpovídá vašim požadavkům a na kterém si novou sezónu seriálu užijete nejvíce. Více informací o nabídce s dárkem najdete přímo pod videem. A nám zbývá poslední otázka před startem dnešního promítání. Dokážete si vybrat lepší zařízení? Budeme vám držet palce. Dámská pánská verze. No a tam jsme viděli takovou neobvyklou věc na konci, dvě call to action tlačítka, což většinou není zvykem, ale když si představíme, že to vlastně bylo mířeno na fanoušky toho seriálu, tak tam byla možnost, nepřišli jsme vás osejlovat, ale můžete si rovnou pustit tu novou řadu seriálu. A přesto tam bylo, a tady mám trošku jiný čísla, nebo reální čísla z té kampaně, ale je tam ještě jedno zajímavé číslo, že 46% zákazníků nebo diváků, co vidělo to video, tak se šlo podívat na tu nabídku, na to nové zařízení, podle toho jejich segmentu. A druhá polovina šla na ten seriál, což je taky vysoké číslo. A celkově tam se dělají AB testy tady u takových kampaní, to znamená, jde klasickým mailingem stejná nabídka na stejný typ a skupinu zákazníků a pak to personalizované video. A tady byl 11x vyšší click-through rate z mailu. Reální prodeje byly 7x vyšší doměřené díky tomu personalizovanému videu, než je nabídka z newsletteru a dodívání videa přes 65%. A dostávám se k poslední ukázce. A to vrátím ještě. Musím to tudma vrátit. Tak. Inoji. Já jsem tady zařadil záměrně Inoji.
i když tahle konference je e-commerceová, onlineová a dodavatel energii a utility a možná banky nejsou úplně jako typičtí, jak to říct, tady pro tuhle konferenci, ale chtěl jsem to ukázat ze dvou důvodů. Za prvé, ta kampaň byla odbavovaná a jsme tady na stánku smart emailingu, tak to bylo distribuováno smart emailingem. A taktéž jela AB testem ta kampaň. A můžeme si ukázat a řekneme si ještě nějaké čísla, která se týkají té kampaně Innogy. A jednalo se o cross-sell pro zákazníky, kteří mají plyn u Innogy, aby si koupili nebo aby odebírali elektřinu a získali tak jisté výhody. Takže můžeme, pustíme si to. Budete tam znát asi ty herce z Atelkové kampaně od Innogy. Pana Šimčíka. Jdeme na to. Karle, to jste vy? Pojďte dál, už nám vařím kafe. Pěkně na plynu od Innogy. Stejně jako u vás doma, co? To jsem vám chtěl právě vyprávět. My jsme teď přešli k Innogy i s elektřinou. Neskusíte to taky? Hele, máte barák stejně jako my, takže za rok zaplatíte za plyn asi 18 tisíc, ne? A typuju, že za elektřinu to pak bude asi okolo 17 tisíc, že jo? Takže když to přehodíte k Innogy, úspora bude cirka 1400? Dobrý, ne? Jo, a mají takovou vychytávku. Moje žena je z toho nadšená. 3 roky po sobě totiž cena jenom klesá a k tomu přihodí i odměnu. Můžete se tam stavit, anebo zavolat 800-331-331, anebo to zkusit tady na webu. Co říkáte? Děkuju. Tak, tady vidíme na tom videu, že byla komunikována pouze sleva z toho, z té roční útraty, což o tom energie jsou, abych jsme je měli co nejlevněji. A v tom AB testu, který byl dělán, tak proti tomu šla mailingová nabídka, když si vezmete od nás kombinovaný produkt, tak budete zařazeni o slosování o 20 televizorů Samsung v hodnotě 20 tisíc. A jak víme, my jsme soutěživý národ, každý chce vyhrát televize, takže tam byl nějaký objem leadů z toho klasického mailingu a přímo díky personalizovanému videu, kde byla dokoukanost přes 73%, tak bylo 16x více leadů, to znamená o 16 000%. Já vím, že to zní jako šílené číslo, ale takhle šíleně lidi milují personalizovaná videa. Takže to byla ukázka toho, co může být výsledkem kreativní technologie. Když máte data o svých zákaznicích, když máte dobrý distribuční mailingový nástroj, jako třeba Smart Emailing, a trochu té kreativní hravosti v těch videích. Opravdu je to snadné, jako nikdy předtím. Dneska vlastně ty technologie pokročily tak daleko, že s naší platformou je to v podstatě taková klikačka. Takže tolik asi k dnešním e-mailingu na steroidech díky personalizovaným videím od Motion Labu. Tak máme tady ještě prostor na dotazy, vidím, že tamhle se nám někdo hlásí, tak možná... Jo, běžte tam, možná, nebo... Ten je dost dlouhý. Tak, otázka zněla, jaký vlastně byl předmět, co tam bylo vepsáno, aby to motivovalo člověka k tomu ten mail prokliknout a otevřít si ho. Jo, to je skvělá otázka, to je vždycky prací těch marketingových týmů té dané firmy, která tu kampaň spouští. My samozřejmě máme specializované oddělení v Motion Labu, kde to know-how máme z těch více než 100 kampaní různých značek i po celém světě. To znamená, vždycky říkáme ano, určitě ten předmět je důležitý, něco jako jste novou hvězdou našeho nového filmu, nebo musíte se třeba podívat na to, jak pan Šimčík vám vaří kafe. Jako dá se cokoliv vymyslet a musí to opravdu se jako odlišovat, být to hodně kreativní a pak v tom mailu ještě ten personalizovaný thumbnail je vždycky v nějaké viditelné části, protože zase záleží podle značky a
a toho, jaká je ta věková struktura zákazníků, tak u většiny moderních značek nebo v té e-commerce je to zhlédnutí na mobilních zařízeních. To znamená tak, aby když ten mail přijde na mobil, aby si to mohli prohlídnout ti diváci už a viděli ten thumbnail, to jméno a příjmení už v tom mailu. Samozřejmě jsou i jiné distribuční možnosti, Viber, WhatsApp, dají se používat, záleží, jak ten klient má nastaveno, ta firma s těmi svými zákazníky tu komunikaci. Já jenom ještě doplním k tomu, osobně jsem tu kampaň nastavoval a tady konkrétně u Innoji bylo v předmětu přímo oslovení, bylo tam třeba Karle, tato nabídka vás bude zajímat. Jo, takže takhle to bylo konkrétně u tady té kampaně. Já mám jeden technický dotaz, v jakém formátu, protože já dělám videa komerční a mě by zajímalo v podstatě, v jakém formátu vy to video pak potřebujete připravit, aby se do toho dala vložit ta personalizace, jo? Já moc děkuji za tuhle perfektní odbornou otázku. V podstatě ta postprodukce těch videí se dělá v Adobe After Effects a je to APX šablona, která se nahrává do té platformy v jednom z těch 6 kroků přípravy té kampaně. A v podstatě my máme plugin, který je v Adobe Shopu, který se nahraje a tak jak ta kampaň má nastaveny parametry, co budou ty proměnlivý, že jméno, příjmení, třeba adresa, mapa, posledně na zakoupený produkt, tak to už je nakonfigurováno a to stejný potom, když děláte tu postprodukci toho videa, tak jenom pomocí drag and drop a pak klíčujete, když je to třeba v pohybu, aby to tam drželo vlastně to místo, kde se ta personalizace pak při tom renderu, při tom vytváření toho videa zapeče. A ještě mě technicky zajímá vlastně, jestli to zvládnou v Adobe všechny verze, nebo to musí být nějaká úplně nejvyšší. Jo, pak prostě to je zase pro nás jako technicky jako pak jako proveditelný, ale neproveditelný. Jo. To mě zajímá, protože pak... Já vám určitě nejsem z toho oddělení, které u nás to má Customer Success Management Team na starost, tam by vám odpověděli určitě, pak se můžete zeptat po přednášce, ale je tam určitě nějaký rozsah těch verzí, které jsou podporovány. Jo, je to i záležitost pak i toho pluginu a kompatibility a tak, takže teď úplně přesně vám nedokážu odpovědět. A ještě mám jeden další dotaz, který se týká, když se už otevře e-mail, v jakém formátu to vlastně v tom e-mailu je, jo? Jestli je tam prostě jako screen, anebo jestli tam je odkaz, protože odkaz podle mě nefunguje, jo? A taky dobrá otázka, protože samozřejmě jsou různé e-mailové prohlížeče, tak kdyby tam to video bylo zaprvé zabudováno, tak by byl obrovský jako objem v těch mailech. Takže tam je personalizované náhledové okno, to je v podstatě snímek s tím tlačítkem play a on veme toho diváka na landing page té firmy, té stránky. Ano, přesně tak. Nějaký další dotaz? Samozřejmě na naší platformě máte pak k dispozici různé statistiky, to znamená na jakých zařízeních to bylo, jaká byla dodívatelnost, kdo se podíval a tak dále. Ještě se ty kampaně dají boostovat tím, že chodí nějaký SMS-kové remindery nebo právě přes ty chatovací platformy, dostali jste před včerem video, kde jste hlavním hrdinou, neviděli jste to a dá se to další 10% vystřelit. Jo. Tak jo, rád bych ještě připomenul, že Romana můžete najít u nás na stánku, když vylezete, tak na popravé straně, naproti vám je náš stánek, bude vám k dispozici, bude zodpovídat dotazy. Pro lidi, který máme online, tak můžete vkládat otázky do Slido a ty budou později zodpovězeny během půl hodiny, hodiny. Takže moc vám děkujeme za pozornost, klidně se u nás můžete stavit jenom na kafe, pokud všechno bylo řečeno. A děkujeme, že jste tady byli. Romane, děkujeme. Díky a přeju vám krásný den tady na výstavišti.